Přátelé zdravého cestování není nad krásnou procházku lesem, není na to zurčení potůčků, potůčky zurčej. Krásně jsem se vyspal, teda dobře jsem si uvařil včera. Byl jsem ve městě, jo. Studoval jsem a četl jsem a pozoroval jsem svět a byl jsem na internetu. Hrál jsem ten tenis, na kde jsem trénoval a koukal jsem se na dobrodružný filmy, jo. Večer, ale asi ten za týden takovýho dle toho života mě posedla hrozná touha po živlech, jo. Tak jsem si sednul na kolo a šlapal jsem 20 kilometrů sem ke kamarádovi na farmu, to je kousek za mnou tamhle. To ty koníci, tam jsem vám ukazoval ovečky. To je kozičky. A naštípal jsem dříví, jo, až do noci, udělal jsem si umělý osvětlení, že vám to ukážu. A až do 10 hodin večer jsem štípal dříví a předtím jsem si krásně uvařil. Nazbíral jsem si ještě, co bylo na zahradě, jako pórek, jo, a green kol, jo, takovýhle věci. A to, co ještě má farmář schovaný, jako brambory celé, které jsem sám zasadil loni, jo. I mrkev, to jsem sám zasadil, jo. A uvařil jsem si krásnou zeleninovou polívku, takovou, jo, jim se to už říkají eintopf, jo. A k tomu jsem se vasmahnul tofu, jo. A vylepšel jsem si to s kyselou smetanou. Všechno bio, jo. A pak jsem si to tam v kuchyni, jo, ujal na plynu. Takový dřevěný kuchyní krásný, jo, jako přes srubu, jo. A pak jsem spal bez topení, jo, ve spacáku. Na madrace, jo. Ve stodole, jo. Tak. A ráno to bylo tak krásně, tak se mi vypařila hlava z toho celého města, jo. Koukejte, taky někdo jakoby připravil na sekání něco na to, co bychom si mohli vzít. My tady vždycky takhle bereme, co se zůstane od dřevorubců, no. Jo, tak to jsem si říkal, není to takovou krásnou procházku. A ráno, jo, jak jsem se probudil u sedláka ve stodole, tak vedle matrace byla taková krabice, jo, vedle matrace byla taková krabice. Teď se na jaře a v létě teda spíš vždycky koupu do té tůni, jo, když jsem tady. Ho, krásná tůňka to je. Tak tam byla taková krabice, tak jsem ji otevřel a koukám, tam byly všechny ty knihy takový, ne všechny, ale některý, co jsme jako v 80. letech, 90. letech počátku, jo, hlavně v 80. letech, čítávali, jo, jako zbavte se všeho vnitřního, jako vnitřní temnoty, jo, a tajemství přírody, jo, a křídla mraků, jo, a Marko Pogačník a takovýhle ty skřítkové a ty díly, jo, a takový to nemoc jako cesta a odhalte jako svojí vnitřní potenciály, jo. No a to byl takový to období těch 70. 80. let, jo. Kdy podle mě došlo k takovému jakoby zúročnění těch revolucí let 60. do takového toho ezoterismu, jo. Když se ukázalo, že ta sociální revoluce nebude, jo. Hippíci a tak dále, jo. Praha 68 a Paříž a tak dále, USA, Woodstock, tak prostě těch pár lidí, co to bralo opravdu vážně, jo, co to nechtěli jenom jako randál a sex, jo, a muzika a drogy, jo, tak to začali studovat ten potenciál těch změněných stavů vědomí. A vznikly potom takovýhle ty vážné knihy, které se zabývaly tím, že skutečně to, co viděli velcí filozofové už mnohem dřív, jo, jako Heidegger, jako Klages a Nietzsche, jo. Že to 21. století bude
20. a 21. století bude jako obdobím experimentu s tím, co vlastně jako ten člověk by měl být, jo. No a v těch několik, nebo stovky těch, co to mysleli vážně, o tom začali psát hluboký knihy a sami to studovali, meditovali, někteří to dotáhli i na univerzitu a vyučovali to. A já jsem to ještě zažil tady, jo, v roce 80, kdy jsem tady začal studovat. Tak to nebyla šajce, nýbrž to bylo skutečně vážné hledání cesty, ale ukázalo se, že to samozřejmě vyžaduje dlouholetou koncentraci a praxi. Jo. A dneska jsme u toho, když Sloterdijk, Peter Sloterdijk, významný německý filozof, v současné době říká, že jakákoliv metafyzika, to znamená jakákoliv víra, jo, jakákoliv jakoby idea, která nás táhne dneska, musí bezpodmínečně sebou brát to tělo, jo, tu fyzis. Je to právě obráceně, jak to bylo ty 3000 let snad, kdy vždycky nám kněží brbrali a ideologové nám brbrali a říkali, ne, musíte se zbavit tělesných žádostí, musíte se zbavit vášní a musíte prostě jasně duchem se spojit s božskou jiskrou. Nesmysl, jo. Dneska právě se musí do toho vzít to tělo sebou. Proto cvičíme, máme biologickou stravu a nenecháme se prostě stáhnout, jo, do toho idealismu, do toho fantasmagorie těch hollywoodských filmů a těch různých komerčních prostě oblbovaček, jo. No a je, ukazuje se, že tam ty knihy byly na té matraci, v té krabici, jo. A kuci už je nečtou tady a holky, protože mají jiný starosti, jo. No, tak ono jde o to, že se to prostě musí prožívat do toho, do hlubin té duše, v těch denních rituálech, jo. Tak to vám kladu na srdce. Abyste prostě si našli ten svůj rituál, mlásit k přírodě a denně ho prožívali v těle, jo. Tak to byl takovej můj ranní, moje ranní jaksi připomínka, jo, abyste pokračovali v těch velkých myšlenkách, jo. Tak ale v těle, jako ve velkých citech a pocitech těla.